Já se jmenuji Martin Vojtek, jsem tady vlastně poprvý a jsem tady za Barclays. A já jsem si teda ještě donedávna myslel, že v bance pracovat nebudu. Já jsem dělal předtím ještě jako vlastně vždycky pro nějakého dodavatele, občas jako nějakou bankovní aplikaci a vždycky mě jako překvapovalo, že když třeba jsme napsali třeba commissioning nebo něco takového, tak že to vždycky jako u nás jako ve firmě šlo nasadit za hodinu a tam to jako jsme potřebovali 2 týdny, než jsme to jako někam dostali do produkce. Takže vlastně nějakou náhodou jsem se ocitl tady v Barclays a protože mě strašně zajímalo, jak to vlastně funguje jako insider, jako jak vlastně fungují procesy v bance, vlastně proč je to tak jako komplikovaný a proč vlastně některé věci, které si člověk myslí, že jsou jako jednoduchý, tak vlastně v té bance fungují trošku jako komplikovaněji. Tak se vám vlastně pokusím vysvětlit, proč to tak je, nebo co se tam vlastně může stát. Tak. A protože teď vlastně pracuju v týmu, který se jmenuje HPC, což je High Performance Computing, tak budu vlastně přednášet o tomhletom. HPC, nevím, kolik z vás se s tímhletím termínem setkalo. Alespoň jeden, dva, dobře. 3, 4. Dobře, většina lidí z Barclays. A je to vlastně nějaký velký klaster, na kterém běží výpočty. Já jsem si teda myslel, že HPC se používá teda všude možně. Zjistil se teda, když jsem si jako projel internet, že se to používá hlavně jako v nějakým internetovým, teda hlavně v investičních bankách, jako masivně. Tohle je vlastně, to jsou nějaký údaje z Barclays, jak velký ten náš klaster nebo klastery jsou. Používáme teda více než 150 000 výpočetních jader. Čím dál víc se používají grafické karty. Myslím si, že to se bude postupně jako stále, budou se používat častěji a častěji. Používáme on-prem datová centra a v poslední rok se vlastně snažíme přesunout výraznou část toho klastru do AWSka. A v současné době se vlastně o tohleto stará vlastně 8 až 10 vývojářů nebo engineerů plus L1 support, který jako musí fungovat neustále. A ten jako, to přesně nevím, jaký čísla tam jsou, třeba 20-30 lidí, možná víc. No a taková zajímavá čísla jsou třeba, že jenom ten běh toho klastru stojí, to je můj odhad, jo, jako více než 20 milionů liber ročně. Takový, když jsem se díval na traffic přes Elasticsearch, tak náš největší cluster nebo grid, ten network traffic je kolem 60 terabajtů denně, jo, co tam jako vlastně proteče dat. A to, co vlastně vygenerují logy, tak je 1 terabajt. Nejsou to ty aplikace, které tam běží, je to jenom jako ten manager, který jako řeší ty jednotlivé nody. Jo, je to jako jenom. A stejně jako zaznamenáváme jenom něco, jo, aby prostě to jako nebylo úplně všechno, protože to by bylo prostě příliš mnoho dat. Tak. Tady je vlastně to shrnutí, že vlastně že HPC se používá hlavně v investiční bance. Každá minuta je drahá, protože to jsou vlastně nějaké jako ztracené miliony na tradech. Takže kdyby to na chvilku vypadlo, tak by to byl docela velký průser, nejenom pro náš tým, ale i pro banku. Takže zároveň je to kritická infrastruktura banky, to znamená, že bez toho ta banka prostě nemůže fungovat a různí regulátoři nám každý rok vlastně říkají, co všechno se musí počítat jako navíc, takže vlastně ten load se postupně zvyšuje. Tak. Tady jenom jako mám několik slajdů o tom, jaký vlastně rozdíl mezi tradičním provozováním datacentra nebo nějakou velkou klastru a tím, co se pak děje v AWSku. Pravděpodobně jste se s tím už možná setkali, takže prostě v tuto chvíli máme spoustu datacenter po celém světě. Je složitý disaster recovery, to znamená, že vždycky potřebujete jako minimálně dvojnásobek jako strojů, protože když jako nějaké to datacentrum nebo část datacentra padne, tak prostě ty výpočty se musí počítat někde jinde.
Upgrade je strašně pomalý, to znamená, že v číslech bych řekl, že jako jeden upgrade ročně jako je stačí. Takže tyhle ty věci se postupně budou měnit a už se teď vlastně mění, abychom prostě měli těch releaseů a tak dále jako více. Neznamená to, že to jsou jako releasey aplikací, jo? Je to prostě release té platformy pod tím. Jo? Takže když chci jako udělat release, takže si ho musím pořádně jako testovat, protože vlastně nad tím pak běží třeba 50 různých jako aplikací, které počítají něco hodně kritického, takže ten release musí být skutečně pořádně otestovaný a musí to fungovat bez problémů v zátěži i jako s různýma výpočtama. Tak, původně vlastně tenhle ten tým měl 50 lidí, což je mnohem víc než 8 až 10, takže v zásadě teďkom musíme hodně automatizovat, aby prostě ten tým jako zvládal všechny ty úkoly, kterých je pořád víc. Tak pořád nějaká L1. Tak, to je druhý slide. Co se všechno může stát na vašich serverech, to znamená, že když si nakoupíte servery a ty servery, jako ta životnost je třeba 10 let, tak zjistíte, že jako časem, že třeba jste nakoupili jako málo disku, jo. A jako, v bance, když chcete požádat o další disk, tak ono to jako docela dlouho trvá, takže třeba se toho jako ten, co to objednal, už to služebně nedožije, už prostě někde jinde. takže musíte jako pracovat se zdrojema, které máte, jo. Takže třeba taková jedna berlička je, že si řeknete, že tak použijeme jako počítače klientských aplikací, takže třeba v New Yorku nebo v Londýně má ještě spousta lidí jako stolní PC. Když jako máte málo strojů, tak můžete jako scavengeovat tyhle ty stroje prostě po firmě. Jo? Takže když máte jako 100 000 strojů někde v datacentru a víte, že třeba 30 000 někde jako leží PCček, tak je to docela jako pomoc. Zároveň zase, když platíte za nějaké licence, tak musíte platit jako více licencí, takže jako ne vždycky jako to je úplně ne vždycky se to vyplatí. Jo? Tak. Jo, a nevždycky je teda všechno využitý, protože vlastně máte ty zdroje na 100%. Tak, cloudový model, to asi znáte, že prostě máte zdarma high availability, když to jako dobře naklikáte a nastavíte. Rychlejší upgradey, protože to tam člověk může rychle naklikat, udělat si nějakou jako automatizovanou pipeline, třeba jako zahodit prostředí, vytvořit prostředí jako v cloudu není úplně problém. Nemusíte nic v zásadě řešit jako z pohledu hardwareu a stačí vám míň lidí. Zároveň můžete mít třeba transparentní billing, když máte vlastní datacentrum, tak je problém třeba, že člověk neví úplně, kolik platí a když je tam jako ta zelená, tak to znamená, že 10 týmů prostě máte nějakou hromadu peněz, kterou musíte platit těm datacentrum nebo tomu týmu, který se stará o ty datacentra, ale nedokážete přesně říct, jako kolik kdo utratil jako z těch týmů vlastně vůči tomu datacentru, jo? Což vlastně v AWS vám to řekne přesně nějaký billing, si to otagujete a prostě přesně víte, jako kolik kdo jako spotřeboval zdrojů. Tak. Tak, teď jsem se už dostal k té migraci. Tak, to jsou vlastně takový nějaký jako problémy, které jsme narazili, to znamená, že třeba když máte bankovní prostředí, tak nemůžete všechno hodit jen tak jako do cloudu. To znamená, že když jsou nějaká secret data, třeba nějakých tradeů a tak dál, tak se to tam jako v té raw podobě prostě dostat nemůže. To znamená, že ne všechno se tam jako dá lehce odmigrovat. Zároveň je to různý pro různé regiony, to znamená, nějaký regulátor vám to třeba v Hongkongu, Čína teďkom prostě zakáže, což se stalo, takže musíte jít někam jinam, třeba do Singapuru. Takže takovýhle věci se stávají a vlastně musíte plánovat rok dopředu, takže vy vlastně slíbíte, že jako za rok budeme v Hongkongu, ale holce se to jako třeba nestane. Jo. A, tak, to je tohleto. A, dependencies. Vlastně takovýhle velký systém závisí na spoustě dalších systémů a tím pádem, když chcete být v cloudu, tak je problém, že vlastně ty další databáze jsou třeba ještě pořád jako v těch datacentrech, takže vlastně nemůžete úplně všechno jako zmigrovat jen tak, protože ta linka jako z toho datacentra do toho AWS je třeba jako hodně omezená, takže by to vlastně nedávalo smysl to zmigrovat jako najednou, takže musíte migrovat i v nějakých fázích, to znamená i s těma dalšíma jako kdyby aplikacema. Takže je potřeba občas počkat, než někdo jiný si zmigruje, až pak jako vlastně můžete migrovat vy. Takže to vlastně tak jako prodlužuje ten čas do toho cloudu.
Je tohleto. Sekurita. Sekurita je velký téma v lance. To znamená, že na všechno se musí dělat vlastně penetrační testy. To znamená, že když vyjde nějaký nový release něčeho, tak prostě pak přijde nějaký externí tým, který se třeba ani neumí připojit a prostě to dlouho trvá. A občas se stane, že ho někdo jako zařízne, možná mu prostě nedá přístup, jo, když tam přijde jako fyzicky jako po třeba měsíci vyjednávání. Takže takovýhle věci se taky můžou stát, takže to je další taková věc, která se v bance jako může přihodit. Tak, další věc je, že když používáte nějaký software, tak je potřeba ho vždycky pořádně zapečovat, protože vlastně v cloudu máte mnohem od těch regulátorů na cloud jsou větší nároky třeba než na on-prem, takže třeba například všechna komunikace, všechny data musí být kryptovaný v cloudu, což se běžně v bance, když to je jako kdyby v tom vlastním prostředí, nemusí. Tak, takováhle. Tohle jsou... jo, to jsou nějaké jako omezení, že vlastně, já vím, můžu ještě minutu? že vlastně, když jste v tom AWSku, tak třeba když máte banku, tak feature jsou otevřený. Ty feature se otevírají postupně a například, když máte velké oddělení se sekuritou, tak dokáží říct například, že nemůžete používat spoty nebo nemůžete používat shareované instance. Vlastně chvilku trvá, než tyhle ty se právně nebo nějakým způsobem v té bance vyřeší. Takže se to jako kdyby vždycky začíná na on-demand a tyhle ty věci trvají prostě další dobu než nějakým startupu, kde si vyberete náhodně feature, všechno to jako rovnou jako nastartujete a třeba tam může být nějaký jako security bug a na to přijdete později. Tak. A nějaký best practices. A vlastně taky, jako jak je Barclays obrovská banka, tak si dokázala vytvořit nějaký restricted prostředí vlastní tooly nad AWSkem, takže existuje například UI pro pravidla, jako firewall pravidla, což je jako zajímavý a vlastně tím se omezuje to, že si každý může prostě udělat pravidlo kdekoliv jako do internetu, takže vlastně tímhletím se chrání banka proti nějakým jako unintended prostě problémům. Tak a pak je zároveň je podle mě mnohem těžší predikovat cenu v cloudu, takže se může stát, že to, co na začátku roku třeba slíbíte, tak pak na konci roku je to třeba třikrát dražší, což nevím, jestli se to někomu stává, mně se to jako stává často, tyhle ty věci. Tak, jo, tohle to je jenom jako, co jsme začali používat, například CloudWatch Agent nám by default nefungoval, protože jsme měli na to nějaký jako větší nároky, protože potřebuje nějakou více dynamickou konfiguraci, než ten agent poskytuje. Tak další změna je třeba například v updatech softwaru, to znamená, že nepoužíváme jako všechny AMIs, ale máme nějaký hodně zabezpečený. A když je to AMI, což je image prostě virtuálního stroje, tak vyjde jako nová verze, to znamená, že my jako nepečujeme ty stroje, ale vždycky jako všechny zabijíme a postavíme všechno znova. To znamená, každý třeba dostaneme novou jako nové image a prostě všechno jako postupně musíme zahodit a vytvořit ty stroje znova. Tak. A tady jsou nějaké jenom referenci. Tak